Já bych teď nyní poprosila o trih tady té krásné knížičky, kterou jsme teda po druhé vydali, výročí pana Kukulky. Poprosila bych dceru pana Kukulky Andělku Ondrouškovou, syna pana Josefa Kukulku, pana starostu Jiřího Matušíka, pana radního Jana Pijáčka, paní místostarostku Martu Nožkovou, samozřejmě pana Jiníka, který je editor této knížečky, a paní Zdeňku Brandisovou, která je, když to tak řeknu, odborní kurátorka výstavy. Každý nějaký asi ví, než co přeje tady té krásné publikaci. Tak na té publikaci bych tě potřeba, aby si našla svého čtenáře, protože jsem měl tu čest pana učitele poznat, měl jsem tu čest se s ním rozloučit na jeho cestě poslední. A jedna ze vzpomínek, která mě utkvěla v paměti, je fotografie, kdy pan učitel Kukulka se svými přáteli sedí na okraji té vysoké věže na Pepčině na zámečku, jako tady by tak vzpomínal. A jsou tam vyfoceni, jak se dívají vlastně do krajiny, tady celé to prostoru, bylo to zcela jistě zamilované místo. Takže přeji, aby se líbila, a chtěl bych říct, že je to velmi důstojná vzpomínka na skvělého člověka. Já bych to vzal trochu jinak, protože pan učitel Kukulka byl můj učitel českého jazyka. A v tehdejší době byli mladí kluci, bylo nám blízko 8. 9. třídě. On nás tak trošku bral přísněji, aby z nás aspoň něco vychoval. A tak pokaždé, když přišel do hodiny českého jazyka, tak se postavil za tu katedru a řekl: Májíček, Matušík, zeme pravda na své. A my jsme si šli kleknout do rožku a on měl potom klid na výuku. Je to taková usměvná vzpomínka na pana učitele. Jinak té knížce bych přál, aby si všichni lidi přečetli. A je krásná. Já jsem taky z té generace, která ještě pana učitela Kukulku pamatují. Já si ho pamatuju, ale nejenom jako učitele dějepisu a českého jazyka, ale jako zahradníka, protože on s náma chodil a zasvěcoval nás do tajů zahradničení, protože za školou byl takový skleník, možná si to tam možná pamatujete. A pan učitel Kukulka tam s náma chodil, takže nás zasvěcoval i do takových věcí, čili on byl velmi šustraně nadaný a rozuměl opravdu všemu. A co se týká té knížičky, já jsem tě shodou okolností odevzdala, předala svoje malé vnoučátka, tak bych přála, aby i oni a pro ně vlastně tady tato knížička byla. Takže pro naše budoucí nástupce. Milí Vlčnovjané, já bych chtěla jménem naší rodiny moc poděkovat za to, že tato výstava se uskutečnila a že máte pořád v lásce a úctě našeho tatínka, i když uplyne letos již 20 let od jeho úmrtí. Moc si toho všichni vážíme a ještě jednou moc krát vám děkujeme. Přeji vám všem hodně zdraví a tolik lásky a štěstí, jako bývalo pod doškovými střechami. Já v podstatě nemám už co říct, jste všechno řekli. Snad jsem splatila trochu dluhu v té práci tady kolem. Děkuji. Řekl, já už jsem vlastně svůj takový ten pocit řekl. Ale ještě bych chtěl říct si, že by bylo krásné, kdyby měl pan učitel Kukulka ve Vlčnově dnes a v budoucnosti i své pokračovatele a následníky.
protože každý z nás možná, když si prohlédnete tu výstavu, pocítí, jak je kultura spjatá s lidmi. To není nic ve vzduchu prázdnu, co tady poletuje samo ve vzduchu. Zatím někdo musí být, někdo ji musí přinášet, sdělovat lidem a společně se ji učíme prožívat. Takže ať Kukulkovi, symbolicky ať Jožka Kukulka pokračuje ve svých pokračovatelích ve škole i třeba mimo školu. Přejeme kůžce. A mimochodem, sníme to tu burgundou, kterou měl pan Kukulka pětkrát, takže je to symbolické. Ano. Ano. Není kamka na zmar.